tříleté i čtyřleté. Pro každý ten směr jsme schopni nabídnout jak tříleté, tak i čtyřleté obor. 19. října se do centra Fabrika sjeli děti i rodiče z okolních měst a obcí, aby se lépe zorientovali v aktuální nabídce vzdělávacích institucí nejen z našeho regionu. Kontaktní pracoviště Úřadu práce ve Svitavách zde pořádalo pravidelnou přehlídku středních škol. Řekla bych, že v průběhu historie se ten počet návštěvníků zvyšuje. Určitě v posledních letech je velká návštěvnost, jsme velmi spokojeni. Máme těch učeben několik a jsou rozděleny právě že podle těch zvířat. Takže máme učebnu akvaristiky, učebnu na plazy, ještěry, máme nějaký želvy. Tohle je kraj ta zelená, byť je žlutá a je to z toho důvodu, protože to je mládě. A ona je potom dospěje, tak se přebarví na zelenou. Školy se přizpůsobují požadavkům trhu práce, řekla bych, a vlastně v návaznosti na požadavky zaměstnavatelů, takže i spolupracují se zaměstnavateli v nabídce vlastně svých studijních oborů a určitě se velmi posuní, zejména bych řekla v oblasti digitalizace. Proč bych si měl vybrat tvoji školu? Jelikož naše škola disponuje moderním vybavením a neustále modernizuje všechnu technologii, kterou máme do studia. Co přesně se tam učíte? Já jelikož jsem informační technologie všeobecné zaměření, tak mám všeobecný přehled v oboru informační technologie. Jsou se mnou i spolužáci, kteří mají kybernetickou bezpečnost, takže jsou zaměření na kybernetickou ochranu ve virtuálním prostoru. Naše škola nabízí vlastně tak nějak jako víc věcí z praxe a celkově máme hodně široký jako rozsah, takže jako od každého děláme něco. Je tam něco od fotografie, od kresby a i od grafiky a máme to hodně rozmanitý. Já jsem vlastně chtěla na uměleckou, takže to mi splňuje právě to kreslení, ale zároveň jsem chtěla jako směřovat nějak ten obor budoucnosti, jakoby, takže tam máme hodně s těma počítačema a myslím si, že to je něco, co prostě se bude držet hodně dlouho, jako ta grafika. Proč vy sami jste si vybrali studium na gymnáziu? Tak za mě to byly určitě ty profesní předměty a pak taky byla jsem právě na tom dni otevřených dveří a tam jsem se do té školy úplně zamilovala. Celkově ta atmosféra tam, ty přátelské vztahy a všechno, co jsem tam viděla, prostě různé laboratoře a jak ta škola žije prostě. Za mě to byly asi jazykové možnosti, protože na základní škole jsem měla ruský jazyk, ale právě tady na Gimpu v Poličce, tak i pro ty studenty, kteří měli na základce třeba něco jiného, tak já jsem si mohla vybrat němčinu, což jsem na základce nemohla. A kromě němčiny se teda u nás učí i francouzština a právě ta ruština. Na naší škole se toho dost naučíte o lidském těle. A třeba já osobně jsem si vybrala tuhle školu, protože se mi líbil obor fyzioterapeut a jsem studuju masera, tak jsem si říkala, že to bude skvělá příprava na tu fyzioterapii. Já jsem praktická sestra, což je u mýho pohlaví jakožto chlapa celkem jako neobvyklé, ale myslím si, že v téhle době je opravdu hodně potřeba, aby i chlapy byli ve zdravotnictví, protože toho personálu tam chybí opravdu jako hodně a myslím si, že každá ruka, která se přidá k tomu dílu, bude velice užitečná. Celodenní akce přilákala opět stovky zájemců z okresu Svitavy, na které čekalo 48 stánků s pestrou nabídkou středního vzdělávání. Stejně tak školy byly z celého našeho okresu, ale své zástupce vyslali i vzdělávací instituce z Pardubického kraje, Olomouce, Hradce Králové, Jihlavy nebo z Brna. Řekla bych, že tradičně největší zájem je asi o gymnázia a potom je to o ty školy určitě technického zaměření, zejména teda asi chlapci míří do těch řad technických. Hodně se ptají celkově jako na směr toho oboru, jako celkově samozřejmě náplň, co jako všechno děláme. Jestli děláme reální zakázky třeba, co jako děláme pro různé firmy vyloženě. Z pohledu maséra ve zdravotnictví se naučíte klasickou masáž, sportovní masáž, baňkování, tejpování, různé měkké techniky, základy o anatomii a nějaký základní i předměty, jako je třeba chemie, fyzika, matika, čeština a tak. Co se týče odborných, tak to se učíme kompletní somatologii, to bude tělovědu,
které se učíme od vlastně malíčku na noze prostě až po kosti, svaly, nervy, aby jsme znali kompletně anatomii celého těla. Následně se učíme vlastně ve cvičení, což máme takovou speciální určenou místnost, kde je to takový zmenšená nemocnice a tam se člověk naučí odběry krve, naučí se podávat injekce pod kůži, do svalů, naučí se bandážovat dolní končetiny, naučí se cévkovat. Je tam toho doopravdy dost a myslím si, že se to hodí jako úplně takhle. Mně se hodila škola z Vysokého Mýta s podnikáním. Já si nic. Tebe nic? Vlastně. A máte před sebou o tom, co byste chtěli v budoucnu dělat? No, já nemám. Já zubaře. Design, anebo úštelka, jako třeba výtvarka a takový. Já asi kadeřnice a kosmetička. U kadeřnice a auto. A ta auta lakérníka. No to je jedno. Já taky auta lakérníka a asi hotelnictví. Oslovila tě některá ze zde nabízených škol? Lunchcrow, zemědělka a chemická Pardubice. Pardubice, tam můžu jako dělat hasiče, požární obranu. Ideálně bych směřovala dál na nějakou uměleckou vysokou školu, ale další možnost je asi nějaký marketing nebo něco jiného, protože to tam máme taky hodně na škole, protože to je vlastně propojené všechno s tím grafickým designem, protože to musíte umět prodat. Po absolvování máš jaký plán? Po absolvování mám plán, že bych zkusil vysokou školu. A obor? Informační technologie. Přemýšlela jsem třeba nad filozofickou fakultou a obor politologie. Já přemýšlím o botanice, biologii, ale asi si nechci zavřít ani cestu třeba k dějepisu nebo k historii. No, to jsou právě ty profesní předměty, že si můžeme vybrat to, co nás baví a pak se rozhodneme.